nebo to dáme na to? To natáčí, takhle. Jo? Takhle to je dobrý, akorát si povolu tohle. A dá jí bacha, jedinu nespadne. Bož tady si měřu. Já jdu za louskem. Pošťáku! Mě bacha, jedinu fakt nespadne, jo? Tady. Jo. Já mám pozor. Jako ty, jo? Ty, jako ty, jako to strašně souvíš.
Jako já, ty dvě i jednu, já jsem si úplně špatně dal, já jsem si dal úplně takhle na dvě. A jsem to protože jí zdroje, Marty, a já ne. A to jsem si rozvítal. Podívej se na tásku, ty teďka. Ježišmarie. Jo. No buči. Výborně buči. Kámo, neumí se trefit do míče, se neumí trefit, kámo. Kvůli moci, kámo, neumí trefit, to se mu dostává, že se netrefí do míče. Já jsem dělal, ale to jsem dělal. Já to dělal, ale to jsem dělal. Pojď. Taky má 2 metry, ale na úplně trávě. A to je tělo. Já se Co? Co bylo, že to byla těžká přihrávka? Tam byly tam dolmy.
Nebo no. Pomalou, kdyby jenom dal. Bravo, jedno. Ty jsi to vešel. Hej, jedna, jedna. A kuča bude jako dostá ples. Komu? Jak trojce. Jo, co mě to? To je všude hlečný. To mi jako ples. Kdo? Jo. Kdo? Jedna rodina, ne? Co bych bylo dobré. Ale my jsme přeště to poradili doma. No jo, na turnaj. Ne, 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 ne,
to je jak hruška. Kam by ti měl zalez do vápna? Aby mi to hlavičkou dalo tomu. Kuchyň!
to je ta čo nejho? FC, jsem to prostě, že to bylo FC ve 2. Hej, Balsu, dáš mi na pičo. Věc celá kara. Jo, no, hejte.
Asi vás. Asi vás je kde? Jsou mentálové. Hraj PlayStation. Ty jsi šel s nima jenom do rostičky. A už se stříží, už se nehdu. Křivelké vlato stačí. Co? Se to první zavrstí. Druhé. Je tu Veruna, tak to šutrá a Dísek tak ze mě. Thank you.
Pojďme! Čo nemusíš dát? Já nechá to, já to. A co, vidíčej! Jdem! Stav! Ale už jo, už jo. To my jsme viděli až tady. A kde máme druhý stopínku? Jsem má paskou na stopě. Jana. Jo, to je kuča. Našo! Je to kuča. Je to kuča. Třicet. Ale to jsem za život dva přijímáš, to má 50. To je ono Dynamo, pojď! Ale přitom Marta s tenhle je taková jako... ...celá prostě... Že trefíš 10, trefíš jednu ranu prostě. To byl důlky medy. Martina, myslíš? Já jsem už tě hrál pole. No, to byl důlky na Vidíte, jak se znamená. Thank you.
Co? Ne, ale maximálně tak vždycky 20 půl hodiny. Kolik jsem tam jsem začal točit drift. Centr. Hoš ty vás, jeden, jeden, jeden!
že udělal kličku. Hej, dvoři. Co? Zaklapnout. Hej, jdi to tam dát, ať to dám na to. Jsi to jako vymyslel. Jsem to jako vymyslel. Počkej, tam to zlomím, počkej. Nezlomím, ne? Když se na to jsou, počkej, počkej. No, super. Hobby. No, tak to bylo bezpečnější už předtím. To jde jenom to o tohle kůži. Jsem to vymyslel. Tak se vytvíš. Tak. Ještě přijde tam. Kousko. A kde? Co si pro kafe? Hop. Dal to Vikimu, Vikim to vrátil. No, on dával, že na zadní polovice. No, takový lobby. Jako je to takový to, že golman jde po zemi a ty na to, že Kuli, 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 k
se. Ale nehorádně. Co? Leze? Totálně. Hm? Ale chvíli už nějak nesvědí. Hej, to mi se říkalo táta, že? To mi se říkalo táta. Tady se říkalo. Točlovský. Co? Točlovský. Nechci jen tak odkoupit někam přeci.
Který jsi potlačen, tak to jde hledat adresy nebo prostor znova. Jo, jdu si to... Ve 13 toto, jo, vemeš. Za 3 minuty. Míšo, za sebou, Míšo! Dělej vítěz, máš minutu. No, máš minutu, jo. Ne. Tak já tě to tady nechám. Ne, ty jdeš taky natáčet. Ty jsi taky přišel, já jsem taky přišel. Zada. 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 No. Že by šel do hry. Načítej! Načítej ale! Jdej! Kde jsme? Já jsem tady na Zara. Tak, dobře může. Vykrokujte. Zara. Dobře na vás. Pojď ještě. Pojď. Tak se. Dobře, já tady. Pojď ještě. Jo. Jo, super. Dobrý. Tu jsem měla. To je pohoda. Sátečně. Máš 10 vteřin. No dělej, já ti to tady nechám, že jo? Ve se vteřina, já ti to tady nechám. Kámo dvoře, nech toho kámo. No? Jo. Dobře, Buchy. Ještě hraj. Frému sám. Sám si frém. Dobře, Buchy. V klidu frém. Bude, skvělý! Tak si sám frém. Konec. Už nenatáčím. Ale zašíkaj si kdo chce. Ať se vžiješ. Natáčíš jenom. A vždycky ten natáčí ne, ten balón, jo? Ne, že zapomeneš to, jo. Ne, že bych potom chodil, zapomeneš natáčit. Se nám stalo jenom čistě. Zrchy, dva doteky! Když to máš zkontrolovaný kolem sebe, tak chceš dva doteky! Hej, Vítěnku, jak to ještě tak přibližuje. Našo! Přibliž to! Mám. Až budeš tak golovka, že? Ano, gaza! Půd záda! Hej, to znamená jako, že baterka vydrží se mnou. Jo. Hej, Vítěl.
baterka vydrží už jenom 7 minut. To nevadí. Jak to? To vždycky je takhle. A pak to vydrží? A to jako nevydrží. Fini, sledujte! Jistě, no. Co bych tomu řekl? Vy vás prostory jenom vnímejte! Co? Kolika tam je? 15. Ale Zara, jo, můžu, hej! What a ball. Už je 5 minut, baterka. Jasně. Nepřibližuji. Proč? Protože pak to nebude zaostřené. Pak? No. Jak to takhle, on se tady tak trné, to přiblíží sám, až to bude provod. Já bych udělal za sebe kamera. Pojď sebe. Pojď tušíš, teď až dole. Chtěl by ten míč byl mezi panem. Zapojujte! Proč? Jinak to má, buď to má golman, nebo... Tam jsi nějaký chyt. To je on. Nikdo se nám nebyl. Nevadí, Vicky. Měli to tu. Ty vole. Stoukop. Dobře, červoň. Pojď natáčet. Už to dopinga. Jo. Už jsme dohromady natáčeli 5 minut. To víc. Já jsem měl 3 minuty. Já už mám 13 centi dodal. Já už mám 7 minut. Hey, Strašo, přibliž to!
pod ním. Taky 14, ty druhé strany to přibližujte. Fíďa. Filip, červaj! Do něj! Dobře mučí, ale dobře! Pojď ven! Tušíš, hej ještě! Hej, fazde! Dalej! Našo! Nepotřebujeme tohle! Dobijte baterii. Prostě ještě do skapé, ještě do skapé. Jo! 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 Co mě bude? Píšo! Strany přesí! Jo! Vidím to, zazdarujete! Ej! Co udělal? Beko. Byl super se. Obajs, pojď. Tak víc nein, pojď. Přeber to. Vezmu to normálně. No dobrý, jdem. Kam jdete jako? No tam za náhradníkem. Jdi teda vyhodit. Jdi, jdi. Já jsem zahlasil, tak já se... Tak záležitý jsem. Toho pláši. Jdeme to, ať to vyhodím. To si děláš. Co děláš, Jari? Tak zár. Sukni. Kdyby tam si jenom. Tak. Ještě
Bello primo, un cicchio parera! Dobrze, Kubin! Więcej zaj na myśli jeden! Dobrze, Fremi, wyburnie! Ano! Ano, widział! Fibas, Fibas! Fibaka! Zabírej si!